Dobrý den, dámy a pánové, dnes si ukážeme byt 2 plus KK, který se nachází v Uhříněvsi na Praze 10. Na ulici Knedlukám. Pojďme se na něj podívat. Byt má dispozici 2 plus KK. 67 metrů čtverečních. Velkou loďi. Garážový stání. A to vše za skvělou cenu. Posuďte sami. Velká světlá předsíň. Skříň s uložným prostorem, dost velkým, takže za mě úplně perfektní i na boty, na všechno. Tady je co? Jsem zvědavá. Špajs. A komora. A to dost prostorné. Tak, jdeme dál. Tahle krásná velká místnost může sloužit jako ložnice anebo jako dětský pokoj. A já když si představím, že jsem to dítě, tak krásně můžu šmírovat svoje rodiče, co dělají na lodi. Večer. Koupelna je velká a vlastně má úplně všechno, co já jako žena potřebuju. To znamená vanu. Já se strašně ráda v zimě koupu. Děti, psi, všechno hážu do vany. Umyvadlo, pračka, prostor na úložní prostory, toaleta. Za mě naprosto perfektní. Obývací pokoj s výhledem tady vlastně do těch zahrad, do té zeleně, takže za mě to je úplně úžasný. Prostorný, světlý, za mnou kuchyň, která si myslím, že je pro tento prostor naprosto dostačující. Lednice, mrazák, myčka, důležitá věc, trouba. Tady je úplně všechno, co bych potřebovala a poměrně dost pracovního prostoru. Postýlka pro miminko, to nevím, jestli kupující využijí, ale prostě je krásná. Tak. A tady je nějaká skříň, tak se podíváme, co to je. Tak teď se dívejte, to totiž není skříň. Já vám ukážu, co to je, jestli to teda dobře vyklopím, jakože asi jo. Tak, šup. Naprosto jednoduše jsem si v obejváku vyklopila postel. Tak to je za mě úplný ideál do menšího prostoru, i když tady to teda za mě malý není, ale pokud potřebují prostě dvě ložnice, tak tady mají krásnou regulární ložnici a u toho vlastně tady by ještě mohl spát nějaký malý člověk. To si asi pořídím. To asi nebude stát úplně málo, podle mýho. Hezky, a to tady zůstává. Tak jenom abyste věděli. Tohle je pro mě naprostá oáza klidu. Ráno si pít kafe, koukat se do zeleně, poslouchat ptáky a večer třeba grilovat. Obrovská výhoda tohoto bytu je, že má vlastní garážový stání. A to je tady.